Uvidíme, co se samozřejmě dozvíme ještě z daleko lepších analýz. Konec konců končila mise Stardustu. V tuto chvíli běží mise Rosetta, která by měla navštívit také kometu. Je to samozřejmě odběr těch základních vzorků, které by nebyly s jistotou kontaminovány pozemskými vzorky, protože to je vždycky veliký problém. Vždycky vám každý namítne, že to je kontaminace a je velmi obtížné prokazovat u těchto experimentů, že nedošlo k těm kontaminacím. V tom předchozím, o kterém jsem hovořil, oni si záměrně třeba vybírali aminokyseliny, které zaručeně pozemský život nepoužívá. Je totiž naivní si představit, že těch 20, co máte ve standardní genetické výbavě, to je veškeré množství těch možností. Těch možností jsou stovky. Ten život si prostě vybral jenom ty nejjednodušší sloučeniny, ale můžete si vymyslet skutečně poměrně dosti obskurní záležitosti. Tady je vidět, jak vlastně ta mise Rosetta bude probíhat, že tam bude i výsadkový modul hmotnosti zhruba 100 kg. Bude se vydávat teda k kometě Churyumov-Gerasimenko. Takže tam bychom se měli dozvědět něco bližšího. Když vůbec člověk hledá nějaký život ve vesmíru, tak se vždycky musí ptát, co je to vlastně ten život. Já už jsem tady vlastně o Erwinu Schrödingerovi hovořil. Je to docela překvapivé, že definice života, byť byste řekli, tak vsáhneme do základoškolské učebnice a tam se ji dozvíme, tak ona neexistuje. Do dneška se vědci nikdy neshodli na tom, jak přesně definovat život. Mně se osobně líbily tyhle ty dvě definice, aspoň mi přišly takové nejkorektnější, z nich jedna, která pochází od světoznámého matematika Stuarta Kaufmana, říká, že to je fyzikální soustava schopná vlastní reprodukce a vykonání aspoň jednoho termodynamického pracovního cyklu. Ta druhá říká, že život je tvořen vázaným prostředím v termodynamické rovnováze, je schopný transformovat energii za účelem snížení entropie a schopen uchovávat a přenášet informaci. Tak všechny tyhle ty definice vždycky na nějakým způsobem zkrachují na nějakých příkladech. V podstatě pracovat čistě jenom s entropií není až tak úplně vhodné, protože pracujete s poměrně virtuálními veličinami, takže nakonec vám z toho, že něco je živé, může vypadnout, že i něco, co je elektronické, je živé. Na druhou stranu, pokud by tady třeba přistál nějaký mimozemšťan a zeptal by se jakékoliv pozemšťana, aby mu rozstřídil život, tak on by to učinil bez pochyby zcela správně, ale takové rozstřízení může být velmi problematické, protože když třeba uvažujete o schopnosti přenášet informaci, tak u některých živočichů, jako je třeba můla, tak to je dost těžké. Druhá věc je, že třeba řada bakterií je schopna sporulovat, to znamená, je schopna jaksi hibernovat. V danou chvíli se chová jako naprosto mrtvý objekt, přesto je vlastně živá, takže potom nezapadá do takovýchto definicí. Je faktem ale, že i když neznáme tuhle definici, tak přesto se vlastně astrobiologie rozvíjí dál a dál. A ve chvíli, kdy ten život vlastně vznikl, tak on se stal neoddělitelný od naší Země. To znamená, že ve chvíli, kdy se vytvořil nějakým způsobem oceán a objevily se první fosíly, první organismy, tak v tu samou chvíli vlastně začaly přetvářet atmosféru té planety. Ta atmosféra samozřejmě zase zpátky začala ovlivňovat ty živé organismy. Naše představa o tom, že existuje jakási Gaia, všeobjímající matka, která pochází od Jamesa Lovelocka, která se o nás stará. To znamená, že vlastně život sám reguluje to prostředí, ve kterém se nachází tak, aby mu co možná nejlépe vyhovoval. Tak dneska byla už opuštěna. A to především z toho důvodu, že když se člověk podívá kriticky do té minulosti, tak se dá říct, že ten život balancuje na hraně mezi tím, aby se zabil a aby to prostředí udržel v nějaké rozumné rovnováze. Protože když si uvědomíte, tak tadyhle vlastně vznikly organismy, které produkovaly do té, řekněme, na metan bohaté atmosféry kyslík. Všem ten kyslík je zpátky zabíjel, tak je postupně stál skoro všechny život. Takže představa, že organismy se starají jako dobří správci o planetu Zemi, je naprosto mylná. Potom je taky další věc, když budete toho kyslíku produkovat hodně, tak to taky není úplně dobré, protože potom v té atmosféře samozřejmě může nastat vzplanutí, budou zuřit obrovské požáry a ten život v podstatě zanikne na požáry. Na druhou stranu, když budete produkovat zase hodně toho metanu, tak se ten život může uvařit. Já se přiznám, že tím, že je to takhle nahonem, tak já nevím, v jakém sledu ty slajdy jdou, takže se pokusím říct něco jako odbočky. My dneska víme, že existovala celá řada vymírání ve vývoji života.
mnoho astronomů vždycky sázelo od doby, kdy se přišlo na to, že před 65 miliony let vyhynuli dinosauři na to, že sem dopadla nějaká kometa, změnilo se prostředí samozřejmě velice markantně, tak vždycky sázeli, že všechna tahle vymírání mají na svědomí nějaké meteority, komety, meteorické roje a tak dále. Všem není to pravda. Ve skutečnosti to největší, nebo dvě největší katastrofy, které se kdy objevily v vývoji života, byly z příčiny čistě vnitřní. Ta první souvisí s teorií Země jako sněhové koule. To je představa, kdy vlastně zhruba před 2 miliardami let Země prakticky úplně celá zamrzla. Neví se, co bylo příčinou, jestli to byl nějaký jev čistě geotermální, že třeba skutečně uhasla geotermální energie v Zemi, se uzavřely vlastně prostupy u sopek, nebo zdali to byl náhodný pokles výkonu Slunce, bychom mohli říct, nebo zda v tu chvíli samotná sluneční soustava procházela, řekněme, třeba nějakou hustou oblastí nějaké mlhoviny. Tak každopádně tehdy to ten život málem nepřežil. Ale největší katastrofa, se kterou se kdy život potkal, bylo v době Kambria, kdy vlastně vyhynulo asi 95 druhů organismů. Vyhynuli velice rychle a vyhynuli z vnitřní příčiny. V té době se tvořily takzvané sibiřské trapy, aspoň dnes se teda, to, co budu vyprávět, je skutečně věc, která se objevila všim na skloňku loňského roku, kdy se našlo vysvětlení. Vzdor tomu, že rok předtím publikovala jedna americká astronomka, že sem dopadla veliká kometa, tak všichni vyvrátili tuhle představu jako artefakt. Přišlo se na to, že v té době vznikly takzvané dekánské trapy, dekánská plošina a sibiřské trapy. To jsou dvě obrovské oblasti na Zemi, které jsou zality lávou. Když se vlastně podíváte na oblast Sibiře, tak to je jedna obrovská deska o síle, já nevím, jestli to má několik kilometrů, pokrytá lávou. V té době se vlastně otevřel obrovský zlom v téhle oblasti a byla tam obrovská sopečná činnost. Naprosto nepředstavitelná pro nás je to skutečné otevření Země. Ale pokud bychom sázeli, že tohle je ta hlavní příčina, tak ještě úplně není. To byl start celého vymírání tím způsobem, že ty organismy přirozeně začaly trpět tím, že se uvolňovalo příliš mnoho skleníkových plynů, čili se začala atmosféra ohřívat. Ale ve chvíli, kdy se vám atmosféra zahřeje přes nějakou rozumnou mez, řekněme, že se vám zahřeje asi tak o 5 až 10 stupňů, tak v tu chvíli se vám začne uvolňovat metan, který je vázán ve sloučeninách na mořském dně. A to se tehdy skutečně stalo, protože tím, jak stoupla teplota, tak se odhalily pobřežní oblasti, které se ještě víc prohřály a uvolnily ten metan. Čili ta teplota stoupla ještě o víc než 10 stupňů. V podstatě se ten život z části uvařil a z části začal umírat na prudký nedostatek kyslíku. Protože v té době asi skoro 80% planety bylo totálně neobyvatelných. Čili my jsme vlastně produktem toho, že to přežil jeden z organismů, jeden pradávný ještě plas savčího nebo sauropodní plas, protože jinak to prakticky vyhrály právě plazí formy z důvodu, že byly schopny se vypořádat s tou vysokou teplotou a s nedostatkem kyslíku. Ale vidíte, že vlastně i ta sama planeta vás je schopna zlikvidovat. Těch příčin, proč vlastně život mohl vymírat v rámci takovéhohle vývoje, je celá řada. A tady vlastně na těch slajdech nebyly ukázky toho, že nejenom teda ta vnitřní příčina, že vás vlastně sama Země může zabít, tak říkajíc, ale existují i příčiny, které jsou opravdu vnější. A tak je možnost, aby život byl zahuben z vesmíru, nejenom tady dopady komet, jak se často říká. Mnozí ještě vědí, že by třeba mohlo dojít k tomu, že by vybuchla někde v blízkosti supernova. To by muselo být do vzdálenosti 30 světelných let, aby to ohrozilo život. Ale ještě existuje jedna poměrně dost katastrofální záležitost, a to je vzplanutí jádra galaxie. Galaktická jádra mohou přejít do aktivních forem, do takzvaných, vlastně my to známe jako takzvané Seifertovské galaxie, konec konců dnes nám bude pan doktor Junglert vyprávět o vývoji galaktických jader. A v tu chvíli samozřejmě se stanou zdrojem nabitých částic, které vysterilizují prakticky celou tu galaxii. A v tomhle smyslu je na tom ten život špatně, protože my se nacházíme ve spirální galaxii, která čas od času touhle s tou aktivní fází v tom svém jádře projde. Ta galaxie v podstatě zabije všechno živé. A tady se ukazuje, to je skutečně objev posledních pár roků, že možná my máme šílené štěstí,
že nějakým způsobem jsme schopni v daných chvílích být na takových místech galaxie, kde jsme přece jenom odstíněni. Což je veliká náhoda. Je to v podstatě čistě dílo náhody, ale ukazuje to na to, že život ve vesmíru může být velice raritní. A že i když vidíme miliardy galaxií, tak to vůbec nemusí znamenat, že ty galaxie mají v sobě nějaký život, protože ta šance, že tam ten život přežije, když si uvědomíte, že to jádro prostě statisticky exploduje po nějaké době vždycky, nebo se stane aktivním, tak vysterilizuje úplně celou galaxii. Z tohohle pohledu, když se člověk chce dívat do vesmíru, tak je vlastně nejlepší hledat život v nějakých nepravidelných galaxiích nebo v trpasličích galaxiích, které jsou daleko od spirálních galaxií právě z tohohle důvodu, aby neutrpěly při aktivitě jádra. Já bych si dovolil tady skončit, protože čas uplynul. Doufám, že jsem vás příliš nenudil tímhle s tím vyprávěním. Byla to skutečně jenom improvizace. A pokud máte nějaké dotazy, tak se prosím ptejte. Prosím vás, jaký je rozdíl mezi astrobiologií a bioastronomií? Bioastronomie je termín, který asi zřejmě existuje, ale tím... Jo, že byl, tam by vlastně ta astronomická unie má sekci pro bioastronomii. No, já myslím, že jakoby rozdíl je, protože bioastronomie, to, jak ji definuje astronomická unie, je spíše záležitost, která se zabývá nasloucháním na radiových vlnách. Ta sekce se zabývá především tím, aby byly ochráněny frekvence, na kterých se dá v principu předpokládat to mezihvězdné spojení. Samotný název toho oboru se k tomuhle nikdy nepřiklonil. Je faktem, že tam je zmatení. V podstatě to je lobby. Já jsem dlouhou dobu, mě se hrozně nelíbí představa, jako říká tomu astrobiologie. Jako to je jako hvězdná biologie, no hvězdy žádnou biologii nemají. Ta exobiologie byla vlastně nauka o mimozemském životě. Že? Na druhou stranu žádný mimozemský život neznáme, takže oni všechny ty názvy jsou zoufale nešťastné, ale řekněme, že dnešní vědecká veřejnost se jednoznačně přiklonila k té astrobiologii a ta bioastronomie se vyskytuje, pokud vím, jenom v názvu téhle sekce IAU a tam skutečně oni se věnují trošku něčemu jinému než ta klasická astrobiologie. S entropií je to vůbec velký problém ve fyzice. Ona se vám ta entropie totiž zvyšuje, ale existují jaksi fyzikální důvody, že ona se vám zvyšuje oběma směry. To znamená, ona se vám zvyšuje směrem do budoucna, ale také do minulosti. Z tohohle pohledu vy jste v jakési vyvážené formě. Je faktem, že tohle je fyzikální problém, ten nesouvisí s životem. Život jako takový sice jde proti té entropii, a tady je ale otázkou, že žádný fyzikální zákon jakoby neexistuje, že by měl existovat zákon, který by určoval, že bude vznikat komplexnější forma. I když se nám to tak zdá, jako, když se díváte na ten život, tak si říkáte ano, samovolně vznikají komplexnější a složitější formy, které jakoby jdou proti té entropii, ale faktem je, že je to představa, pokud se týká entropie jako globální systém, tak je zcela mylná poněkud, protože vy vlastně platí tou entropií toho okolí. Čili život v tomto smyslu za svoji uspořádanost zaplatí tím, že něco jiného zneuspořádává. Proto se člověk konec konců krmí nějakými uspořádanými molekulami, aby je pak rozštípal a měl z nich teda tu příslušnou energii pro to, aby se sám uspořádal, ale mnohem víc se toho zneuspořádává. Takže tady se nedá říct, že by to byl univerzální princip, jako že by ten život šel proti té entropii a že by nějak řešil entropickou otázku vesmíru, to už určitě ne. Části, kterou jsem tam jenom tak zmínil náhodně, říkám, že slajdy jsem viděl teď tady akorát na místě. Je to skutečně evergreen. Když se vrátíme k tomu astrobotanickému, tak lidé neustále vidí nějaké spektrální značky v těch spektrech, které říkají ano, tam je život. A není to jenom Venuše, a Venuši už je tenhle ten problém, řekně bych řekl celkem opuštěný.
ukáže nějaké spektrum a řekne takhle, tady vidíte, to jsou znaky pro život. Naposledy se tohle stalo na misi Galilea, kdy jeden z geofyziků zase se podíval na spektra infračervená a řekl, tady vidím jasně pásy, které odpovídají archebakteriím ze Země. Problém je v tom, že člověk, který studuje nejenom tu astronomii, ale studuje i spektra biomolekul a vůbec těch bakterií třeba, tak ví, že ta spektra jsou nesmírně složitá. A zkrátka dobře, pokud máte dostatečně složité spektrum, tak ono vždycky bude vypadat trošku, jako kdyby to bylo spektrum nějaké bakterie. A to je ten veliký problém. Čili ono periodicky se vždycky jako objeví člověk, který se tohle neuvědomí, opublikuje bombastický článek, pokud se mu to vůbec podaří ho opublikovat, pokud to není jenom tak, že je zneuznalý a nakonec to řekne těm novinářům někde bokem, protože ho vyhodí ze všech žurnálů. A objeví se myšlenka, že máte život v atmosféře Venuše, že už našli život na Marsu, že máte život na Evropě, že by mohl být na Titanu. Faktem je, ale že něco na těchto z těch myšlenkách trošku je. V tom smyslu, že skutečně v atmosféře Venuše byste v principu nalezl podmínky, které by byly vhodné pro existenci bakterií pozemského typu, že by tam mohly přežít. Dokonce byly publikovány články, jak by měla vypadat chemie takových organismů, na jaké bázi by měla fungovat, ale rozhodně žádný důkaz podán nebyl. Aha, popravdě řečeno, je to trošku takové hodně přitažené za vlasy. Jako moc velkou šanci bych tomu nedával. Ta atmosféra je příliš nehostinná. Tam jde o to, že v podstatě ten život by musel cirkulovat permanentně v té vrstvičce, ve které je vhodná teplota a je tam extrémní sucho. To znamená, to jsou dvě věci, které znevýhodňují ten život tak extrémně, že si myslím, že ta šance je blízká nule. Prostě ta bakterie by časem spadla dolů. A představa života na tom povrchu, to je absolutně nemožná. My jsme se tady nedostali k těm limitům života. Život nemůže za normálních podmínek existovat na 250 stupňů. V tu chvíli začínáte štěpit ty biomolekuly. Až do 250 stupňů aspoň nějak máte teoretickou představu, že ta bakterie přežije, i když takovou neznáme. Známe bakterie, co vydrží do 122 stupňů. Ale teoreticky můžete jít ještě výš zřejmě. Na druhou stranu už se můžete pohybovat poměrně libovolně, jako tam to záleží na tom, aby to médium bylo kapalné, ale tady je zřejmé, že ten limit, vlastně čím budete klesat blíž povrchu na té Venuši, tak je jasně daný, ty molekuly se všechny rozpadnou. Takže nedával bych tomu šanci a myslím si, že to byl právě ten případ, kde člověk nezná konec. Jako vím o tom, že se tyhle teorie vždycky objeví periodicky, když se na ně zapomene, že už to někdo kdysi měl. Mimochodem právě ten Tichov, ten takhle objevil život na Marsu. Ten prostě studoval tak dlouho lišejníky, až našel ty spektrální pásy samozřejmě. Jako to byly měřící artefakty třeba v tom případě, to se ví, jako, ale co je tohle, kdo to měřil, jak to bylo, to se přiznám, že detaily už neznám. Je to hodně dávno, popravdě řečeno, bylo toho už asi zapomenuto a opuštěno. Jestli vám stačí tohle odpověď. Takže tak já už bych ukončil dotazy, pokud se ještě budete chtít na něco zeptat, tak Vladík tu dneska bude celý den, takže určitě máte možnost. Popravdě řečeno, doufám, že se vám přednáška líbila. Chtěl bych umět se po dvou letech vrátit k přednášce, vidět ty slajdy poprvé a s takovýmhle přehledem to odpřednášet. Takže ještě jednou Vladíkovi děkuju, že zachránil situaci. A...